Mládku, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Slyšel jste, možnost jste minimálně měl tedy slyšet kritiku Andreje Babiše. Když se mohlo šetřit, když se české ekonomice dalo dobře, tak vlády nešetřily. A to se týká vlád sociální demokracie. Proč jste nešetřili? No tak především tato informace je zkreslená a tendenční z jednoduchého důvodu. Protože v těch dobách prosperity bylo třeba zaplatit za zbankrotovaný bankovní socialismus, za ty obrovské dluhy, které byly vyrobeny v 90. letech a které byly pošoupnuty nejrůznějšími nástroji do těch let, které následovaly po roku 2000. Kdyby nebylo nutné splácet tyto dluhy, tak ty rozpočty byly vyrovnané. To byly nějaké jasné konkrétní půjčky, které jste museli splácet, že při 6-7% růstu nebylo možno odkládat peníze na horší časy? No, teď vám říkám, tam vznikly dluhy, které podle střízlivých odhadů za klauzových vlád se nadělaly během ekonomické transformace v rozsahu minimálně. No, jde o to, co to bylo za dluhy, jestli vyloženě to byly nějaké pravidelné splátky, které jste museli někam posílat. No, samozřejmě to byly nutnost úhrady ztráty konsolidační banky například, tam se převedly ty špatné úvěry těch komerčních bank, vzniklé v 90. letech. Konsolidační banka se snažila tyto pohledávky dobít, a když už zjistila, že ne, tak vznikla ztráta konsolidační banky a to se hradila ze státního rozpočtu. To byl přece ten mechanismus, proč ty deficity byly takové. Ale já myslím, že tohle je skoro zbytečná debata, je třeba se bavit o budoucnosti. K tomu se, pane Mládku, docela určitě dostaneme. Vy tedy tvrdíte, že všechno spolkly minulé dluhy a že nebylo možno na stranu dát vůbec nic, přestože byl růst asi 7x vyšší, než je teď, možná ještě víc. No tak když máte díru 700 miliard korun, tak to je tak velká částka, že nemůžete ještě generovat přebytky. Pojďme k té budoucnosti, tedy ve vysílání zpravodajské 24 a konkrétně k daním. Ty Andrej Babiš rozhodně zvyšovat nechce. Budete tady v této oblasti a předpokládá se, že vy se konkrétně bavit budete s hnutím ANO, jste schopni se tady dohodnout? Podívejte, já bych chtěl vyjádřit radost nad tím, že hnutí ANO si vyrobilo nějaký ekonomický tým, že bude s tím jednat. Zároveň bych chtěl sdělit, že tyto rozhodnutí, a to bych chtěl zdůraznit, nejsou rozhodnutí ekonomická, ale politicko-ekonomická. Čili bude nutné jednání na politické úrovni a pak samozřejmě od toho se odvozuje jednání nějakých ekonomických expertních skupin. Já pevně doufám, že ne tedy přes média, ale je začne věcná debata o tom, z čeho, na čem se shodneme, na čem ne, jak to budeme financovat, protože trochu mám obavy, že hnutí ANO toho hodně naslibovalo, zároveň nechce zvyšovat daně, ještě naopak snižovat sníženou sazbu DPH, tak je otázka, kde na to vezmeme. Pokud dostanete odpověď na otázku, kde na to vezmeme, tak nebudete trvat na tom, že by se měly daně zvyšovat. Já bych nechtěl předjímat nějaké jednání. No a to my bychom rádi znali záměry sociální demokracie tedy v tomto a schopnost případně se dohodnout s hnutím ANO a tudíž nezvyšovat daně. Podívejte, jaké cíle má sociální demokracie, je zjevné z jejího programu, kde naším záměrem je zvýšit některé daně. Kromě toho, že samozřejmě chceme obnovit hospodářský růst a zlepšit výběr již stávajících daní, což považujeme za také důležité zdroje. No ale protože sociální demokracie má pouze čtvrtinu křesel, tak se holt musí dohodnout s těmi nějakými koaličními partnery. No a jste schopni přistoupit na to, že se nebudou zvyšovat daně, to jste slibovali před volební kampaní. Máte tam progresivní zdanění, máte tam korporátní daně. No ne, tak jako já předpokládám, že jednání budou zahájeny bez podmínek podobného typu. Co teď má, bez jakých podmínek, že bez zvyšování daní to nepůjde, nebo jakou podmínku máte na mysli? No, právě, že nebude žádná podmínka, že začnou jednání a bude se hledat, jako na čem je shoda, na čem shoda není a předpokládám, že hnutí ANO není americká Tea Party.
A o co konkrétně tedy sociální demokracii jde, když bude jednoznačně doloženo, že lepším výběrem daní, lepší kontrolou výběru daní a jinými opatřeními se potřebných příjmů získá, tak vy přesto byste byli schopni trvat na rostoucích daní? Podívejte, ono je tam těch problémů několik. Jednak je třeba zajistit financování veřejného rozpočtu, veřejných rozpočtů a pokud možno nemít deficity veřejných financí, ale my tam vidíme jiný problém zanechaný tady předchozími vládami a to je neférové rozdělení daňového břemene. A jako my bychom byli taky hrozně rádi, kdybychom mohli snížit vedlejší náklady práce, ale pak je třeba hledat jiné daňové zdroje. To znamená, by měla být minimálně debata o restrukturalizaci daní. Neměly by být ty daně tím udělány tak, že pro někoho je tady daňový ráj a pro někoho je tady daňové peklo, zejména pak pro zaměstnance s průměrnými příjmy. A to jsou věci k debatě samozřejmě. A teď tedy mluvíte o progresivní daní, jestli tomu dobře rozumím, nebo o tom, jak se budou vyvíjet sociální platby státu, to je trochu moc věcí dohromady. No tak ale tak zaprvé ta věc je nepochybně komplexní, ale nemluvím jenom o progresivním zdanění. Já samozřejmě mluvím i o tom, že by to chtělo snížit zatížení zaměstnanců daňové, do čehož jak si počítám nejenom daně, ale i platby sociálního a zdravotního pojištění. Na straně zaměstnanců, nikoli zaměstnavatele. Podívejte, ono to už je sekundární záležitost, jako jak to tam postavíte. Samozřejmě bychom asi dali přednost na straně zaměstnance, aby se mu to určitě promítlo do mzdy, ale z hlediska konkurenceschopnosti české ekonomiky v zásadě je lhostejné, kterým kanálem ty peníze jdou na ty náklady na tu pracovní sílu. A ta daňová větší spravedlnost, tam máte na mysli tu progresivní daně, na které tedy budete trvat? No to také, ale samozřejmě je to i o tom, aby platili daně všichni, co mají. Proto jedním z našich cílů je zavedení registračních pokladen, které by měly zajistit, že ty daně, které mají být placeny již dneska, jsou skutečně placeny, že je přiznáván skutečný objem ekonomické aktivity, což máme důvody se domnívat, že v této chvíli to tak není. A to je potom věc, která by umožnila zlepšit výběr daní sociálního a zdravotního pojištění bez toho, aniž bychom museli sahat na sazby. A pokud vím, minimálně u KDU ČSL je pochopení pro tento plán. Ještě jedna věc, která na tom briefingu Hnutí ANO a představení ekonomického týmu zazněla, to jsou spotřební daně, konkrétně tedy u pohonných hmot. Tam jste schopni se bavit o případném snižování těchto daní? Tam já vidím upřímně řečeno největší prostor pro dohodu, protože tyhle ty daně jsou v zásadě panevropské v tom smyslu, že je stanovena minimální spotřební daň v eurech a vy máte jenom možnost být o něco nad tou minimální evropskou daní. My většinou mnoho nejsme a tam jsme samozřejmě připraveni na diskuzi. Tam já nevidím žádný zásadní ani technický, ani ideový rozpor. V případě jiných daní to může být pochopitelně složitější, ale spotřebních daní zrovna nevidím žádný významný problém, kdybychom se nemohli dohodnout. Děkuji za rozhovor, pane Mládku, ve studiu ČT24. Naschledanou. Naschledanou.